Čau ľudia, som Andravita z Vlašino. Kvíľa sa budem hrať Minecraft, už je to sedmička. A ja som ich trošku teží, už možno vidíte lidi tu pec, jak hordí. Nejdřív sa lidi podíváme semka. Ja som lidi teží, až som jenom lidi jeden diamant a jeden smaragd a tři zlatý. Ještě je nějaký železný ten. Já mám tady taky sedím ještě pečou lidi hodně. Jsem lidi těžil, takže a já bych to lidi neudržoval, mohli bychom jít ještě to, že mám. Vykraftil jsem si lidi železný krumpáč, ale když si lidi ještě vykraftím kalhoty. A když si vykraftím tohleto a tohleto, protože lidi dobrý. Tak. Dáme se to lidi na sebe. My lidi nemáme nic. Tam se všechno lidi rozbilo. Máme lidi smlouvu teda. Lidi ani nevšiml, že lidi nemáme. Teď máme helmu, brnění a tohle. Tak. A máme tohle lidi málo, ale nevadí, no. Budeme to muset nějaké dopežit. Ale hlavně je, že máme tohleto. Tak, a já bych se lidi vydal na to. Prostě bych se... Jdeme lidi těžit. Tady lidi jsou se lidi... Tady lidi jsou lidi sugar cane, můžete vidět. Jeden, dva bloky. A meloun. Meloun si vezmeme. Počkejte lidi, ale nemůžu udělat takovou věc. Budete dát tam. Tak, lidi, bych to lidi udělal. Dám se sugarcane. A tuhle to dáme. Omlouvám se lidi, já tady mám lidi sopel, ale jestli jo, možná mě tady lidi posmrkuju. To je nějaké těch lidí trošku uhlí, protože už lidi nemáme. Tam to lidi vlastně ubývá tady z tohohle. A jdeme lidi. Lidi vysmrkám, počkejte. Takže zatím lidi vykraftím uhlí tady. Lidi, vracíme se. Počkejte lidi, já jdu na to uhlí. A vracíme se lidi. Já jsem lidi zapomněl lidi krumpáč. Kamenej si vzít. Jako jsem lidi těžil, takže jsem lidi hodně nevzal. Lidi, aspoň lidi vezmu to, uhlí. Tak. A takže lidi, když lidi zamřeme, takže lidi nám se nechá lidi inventář. Co si lidi dal. To lidi bude lepší. Tak, lidi snulí teda dom. A víte, co je lidi na tom lidi blbý, že jsou lidi, ponecháte inventář, ale vy umřete.
že vám se lidi rozbíjí brnění. A to lidi vůbec lidi nevadí. Lidi, teď si lidi to natěžený, si lidi to... Prostě si lidi nevezmu to brnění, ale natěžený teďka. Když se mi lidi ráno nerozbíjí, to budu mít rovná nějaký případy. Ty bydlaky a lidi nesnáším. Když jste lidi neviděli minulou epizodu, tak se podívejte, když jsme lidi rozšiřovali můj barák. Nějakou tyčku. Kraftím si kamenej krumpáč. Tak. Sem. Dáme sem. A můžeme jít. Tam se lidi vezmeme lidi nějaký kiosek. Ne, lidi nemůžeme ještě jít. Když štíce lidi necháme pro jistotu. Tak. Lidi dáme lidi takhle sem. Vytáhneme si lidi zase trošku tohodle. Máme lidi tak. Ty seš lidi pro mě dobrý. A to se lidi podíváme, co když lidi budou s Ironu dělat. Co lidi se všechny zásrané Ironu. Lidi trošku vezmu, kdyby lidi náhodou se měl hlad. Jenom se lidi vyspíme. Tak lidi spíme. Jdeme rychle. Ale lidi tu máme pejska, jak můžete vidět. Už minulý epizody. Tam ten lidi lídá. Tak lidi uhlí. Tady by někde zombie, jsem lidi slyšel. To je jedno. Tak lidi, tohle je lidi ta nová jeskyně. Tady jsem lidi našel lidi ten diamant. Ale lidi označený úplně viděl. Železo. Další železo. A zbyl se tam lidi, jak jsem říkal. A ten zombík měl lidi štve.
A další iron. Tento bych měl jen když dvě. Teď zvíjel zvuk. Lidi rozstyluje furt. Tady jsou zombíčky. Tady lidi spal nebo co? Ty hodně železa, berám. Kolik lidí máme železa? Už 30 lidí. To se nám hodně dáří, no kolik lidí máme vydělané železa. Další lidi železo. Tak. A tady je další železo. Přijímá lidi 41. Myslím, že budeme si tam hodně lidi mluvit co není. Nic tu lidi není. Počkejte, já si to jenom dám. Jsem k té ruce, abych měl po ruce. Kde jsme ještě nebyli? Jsme byli. Kde jsme ještě? A tady lidi taky, že je slepá ulička. Železo. Já jsem hodil naši jeskyni. Tady jsem lidi ještě zpěl. Tady já mám lidi dneska štěstí na železo. A zombík lidi, já to musel lidi stíším. Já už lidi nechám stíšeně, protože to lidi furt štve. Jak furt lidi slyším zombíka. Kolik lidí máme železa? Se nám hodí semka. Další lidi železo.
Skladě fakt lidi máme štěstí, lidi na železo. Sledi své Paulička. Tentokrát lidi všechno vidí, že mají Ironovi. Bez mojí uhlí. Rychle. Kolik máme? 17. Musíme lidi vzít tady uhlí lidi, protože kdybychom lidi neměli čím pít. Lidi furt lidi budeme vypalovat iron. Svítím. Lidi ten půl staku bychom lidi mohli nakopat. Kolik máme? Lidi to stačí. Dejme se radši. Jdem dál. Jsme už byli na nějaký obkruh. Dva lidi klípři. Já lidi pustím. Kolik tady lidí je? Všechno prosím vylezte. Hurá! Creeper nám sem kde? Ty sára. Všichni lidi za náma chci. Jsem lidi dostal dva šípy. A je lidi. Tady jich lidi víc, jak lidi vidím. Za náma. Tak lidi, máme lidi. Bone. Tak. Pořádali jsme se lidi s nima. Jsem iron.
starší iron. Dneska lidi fakt mám lidi šťastí na iron. Dneska lidi tady vidíme celý iron. Tuto lidi sérii lidi, teďka se lidi nestaráme, dneska lidi kopáme. Takže lidi doufám, že lidi najde mají něco dobrýho. Tak. Tohle jeskyně lidí je hodně velká, jsem mi lidi řekl. A my máme lidi už stak, a že lidi vezmou se lidi taky stak toho. Uhlí. Můžeme lidi kopat tímhle, protože máme hodně železa. Další lidi iron. Lidi máme stack ironu. Co lidi něco vezmu, nějaký iron. Dobrý. Tak. Jdeme lidi dál. Tady ještě lidi nějaký jsem vzal. Nějaký to uhlí. Poslední lidi slibuji. Tak. Ještě poslední. A už lidi nebudeme brát dneska. Podíváme lidi stak a 10. Takže to nám lidi stačí. Jdeme lidi někam dál. Teď máme lidi další iron. Teď máme lidi vážně štěstí. Jsme lidi ještě nebyli. Další iron. Zombík. Další lidi iron. Skladím vám lidi vážně velký štěstí. Aspoň lidi víte, že jsem si to lidi načítl, nebo tak nějak ten iron. Se lidi tak lidi těžil. Sadíc. Taky lidi jeskyně. Chlubí to lidi nějakej ten diamant nebo něco lidi. Tady mám lidi další východ. Dnesky nemá lidi víc toho průchodu. Tohle lidi jeskyně, ale za chvíli bude lidi rozebraná celá.
bych šel jít do... Šli jsme, myslím, že proskoumali všechno. Je to lidi bylo. Jestli se začneme lidi zabít hladem anebo něčím jiným. Tady lidi dají run. A tam lidi spůjdeme. Šli máme 127. A lidi láva, kdybych se lidi chtěl zabít. Já se lidi myslím, že už lidi může mít. Myslím, že se lidi zabiju. Se najím. Tak. Jsme tady. Máme lidi to. A budu lidi zatím lidi vypracit tohleto. Palivo tam dáme. Tady dáme uhlí. Výživu ještě nemáme, asi ne, lidi. Štěrk. To není štěrk. Tak. Tak, lidi, my lidi toho máme, lidi fakt hodně. Já mluvím, ještě máme nějaký iron, máme. Máme lidi taky hodně šípů. Máme už dvě kosti. Měli jsme hodně tohodle lidi. Tak lidi. Už den? Ano. Budeme se mnou zase zpátky doma. Jsem rád. Můžeme se lidi na půdu. Nejlepší čas, vidíte. Mám už lidi 2, 4, 5 taků. Melon. Tak. Já jsem si myslel, že by to mohlo být už všechno. Dáme sem. Tak. Dáme tady truhly. A můžeme lidi dát pumpkin pie. Ještě nám lidi malička. Taky co se někde uděláme.
Moment, zahrádku. A já se vidím, jestli by to lidi mohlo být všech. Omlouvám se lidi, zase nevím, někdo posílám něco. Dáme to do truhly. Zavřeme. A já si myslím, lidi, že by toho mohlo být pro tuhle epizodu. Všechno. Jo, kdyby to pověstvá lidi líbila. Určitě lidi dávajte lajky, odběry. Já si myslím, že to lidi můžeme lidi ukončit. Takže lidi, čau do příštího videa. Čau.